Dobrý den, vítám vás v Chýňavě, okres Beroun a v ulici k bytovkám. Mám tadyhle momentálně hezký dům na prodej a chtěl jsem vám ukázat a zároveň vám k tomu říct nějaké informace. Tak pojďte se mnou. Jak vidíte, tadyhle ještě jenom ukážu ulici k bytovkám. Je to vlastně klidná ulička úplně na okraji obce. Takže ideální pro někoho, kdo má rodinu s dětmi, že klidně můžete prostě vypustit před barák a nemusíte mít strach, že tady bude nějaký provoz, že vám ty děti ohrozí nebo něco takového, že budete mít stres. Tak, já takhle začnu jenom tou zahradou, protože ta si myslím, že je obrovský plus. Schválně, co pak to řeknete vy sami. Není to taková ta zahrada jako někde u nějakém satelitu, kdy tadyhle není vůbec nic a máte jenom prostě čistou louku. Tadyhle vidíte, že si to tu zahradu někdo o ní pečoval, udržoval, válí. Jak je to obrovská výhoda mít na zahradě nějaký vzrostlý stromy. Jo. Máte tadyhle švestky, jabloně, takže i nějaký takový drobný hospodářství. Hnedka tady můžete začít. Tady nám máme ideální dokres tadyhle pomocí slepic. Takže tady už někdo tady prostě má nějaký hospodářství, že má i domácí vajíčka. A samozřejmě co pak záleží, jestli bych to někdo pokračoval. Pozemek má asi nějaké 800 metrů, je to tak akorát, nějakou tu údržbu, že jo. Jinak dům je napojený na všechny sítě, kromě kanalizace, která je ale v ulici. Je tu plyn, elektřina, vodovod, všechny ty sítě, jenom kanalizace zbývá napojit. Jinak dům je v dobrém stavu, máme tomu technickou zprávu, že není to nic zásadně špatně. Tu vám pak dáme samozřejmě dispozici na prohlídka, pokud byste chtěli k nahlídnutí, dostanete ji samozřejmě. Jinak jsou tu dvě patra, je tu spousta těch prostorů v suterénu, dílny, garáže, takže i pro někoho, kdo je takový domácí kutil, tak si to určitě užije. Nejkrásnější pohled tady na ten pozemek a na to okolí je z té terasy. Tadyhle jenom taková drobnost, ukážeme jenom to pole, že tadyhle vlastně jste úplně na konci zástavby. Parkování v ulici taky se dá, ale pro vás vlastně bude nejsnažší to parkovat tady přímo na pozemku, že jo. Pojďme se podívat dovnitř. Ještě uděláme takhle pár záběrů a řekneme něco k tomu, jak to vypadá uvnitř. Ideální vstup akce makléře, otevření dveří. Tak tadyhle jsme v nějakém zádveří. Projdeme to společně rychle, abyste viděl tu dispozici, abyste viděl, co vás tady čeká. Tak, zádveří, nahoře se pak jsou ložničky, je tam pak i půda, se tu taky můžete dělat nějaké věci, udělat tam třeba ještě třetí pokoj. Vstup do suterénu, komora, koupelna, ukážeme jenom takovou koupelnu, takovýčky 10x10 cm, že jo, ale prostě na rekonstrukci. Tak, tadyhle teďkon projdeme ještě do té obytní části, obejvák, tam vzadu ještě ložnice. Tady je vlastně z toho obyváku a z té ložnice jsou okna směrem k ulici bytovkám na jih. Jo. Takže kuchyň, taky klasická. Je tu dost místa na nějaké sezení, to by se asi hodilo zanechat. Největší výhoda, co se mi jakoby líbí, je, že tadyhle prostě máte výhled na tu zahradu a zase výhled do té krajiny. Jo. Tak, půjdeme teďko nahoru. Já vám ukážu ty ložničky a samozřejmě i tu půdu, která nabízí, jak jsem říkal, ještě třetí ložnici nebo nějaké další možnosti. Tak, pojďme na to. Jsou teď tady dvě ložničky, s tím, že jedna je menší, jedna je větší. Až půjdeme do té zadní, tak tam by se asi nabízelo tu dispozici změnit. A tadyhle tu stěnu probourat. Udělat tady si samostatný vstup do té velké ložnice. A ještě ukážu tu půdu.
úplně si to nabízí tadyhle udělat tu druhou koupelnu. Jo, to by byl minimální zásah, takže to určitě by se nabízelo. Tak, pojďte na tu terasu ještě se mě. Takže to nejkrásnější nakonec. A chtěl jsem vám tady ukázat tu polohu v rámci té Chýňavy a okolí. Támhle vzadu už jsou lesy, to je Chákao Křivoklácko, takže ideální pro někoho, kdo chodí rád do lesa na procházky, sbírá huby. Super, máte les za barákem. Samozřejmě je velká výhoda i pro někoho, kdo chce mít dobře dostupný obě dvě dálnice, jak D5, tak Karlovarskou dálnici, protože ta Chýňava je přímo u hlavní silnice. Takže nebudete jezdit nějakýma šouskama, jak se říká, přes lesy. Sednete na auto a jste za 5 minut na dálnici. To je asi všechno, co jsem vám chtěl takhle v rychlosti říct. Více informací určitě řekneme na prohlídkách, na kterých vás velice rádi uvidíme. Takže mějte se fajn a snad při hezkém počasí na viděnou.